Dobrý den, ahoj. Vítám vás u speciální série, taký mikrosérie ke krajským volbám pravýho podcastu. Já jsem Jáchym Recion. Já jsem Michal Chládek. A s náma je tu Eda Kožušník. Krásný dobrý den všem. My děkujeme našim partnerům a jdeme na to. Kolik má promile, božrala Kalousek. Odejděte od těch svých konspirací. Já nechci jít do politiky, já nevím, já bych nebyl nebude politiky. A učiňte výzvu. Nebuďte slušnej. Zákony. Jméno. Zbalovat Spartany. Na světě je 1,2 miliardy plišáků. Já jsem zvrchovaný premiér této. Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. A podrazu. Nech si to všichni zapamatují. Hola, buenos días. ¿Qué tal, Eda? Eduardo. Muy bien. Pues tu akcento está un poco especial, pero bien. Gracias. Ahoj, Edo, zpátky do češtiny. Děkuji za krásný úvod. Eda je tu s náma jako kandidát do krajských voleb za Liberecký kraj. Volby se blíží. Eda je bývalý europoslanec za ODS. Mnoho let zpátky. Mnoho let zpátky. K tomu bych se rád dostal, tam mě zaujalo několik věcí. A nyní působí jako náměstek ministra průmyslu a obchodu. Je to tak? Je to tak a je to emoční záležitost, protože na ministerstvu průmyslu a obchodu jsem začínal jako úředník. To byl v podstatě začátek mé kariéry, takže já se cítím být tím, aha, úředníkem a pak až politikem. Takže já jsem nastupoval na ministerstvu léta páně 1997. 97, wow, to už je nějaký pátek. Edo, kdo je Eda Kožušník, pokud by se mohl to takhle popsat? Určitě pyšnej táta. Já si myslím, že všichni těm, kteřím se to povedlo, můžou být pyšní na to, že mají rodinu, o kterou se můžou opřít. Já jsem se svou paní, nevím, jestli to kvůli paní můžu říct, jako desítky let. Já jsem svou paní poznal v roce 1993 v letadle. My jsme byli kolegové. Já jsem byl letecký steward a ona byla letuška. Aha. Takže takhle jsme se s mou paní poznali. A potom v roce 1997 jsme se brali v České republice v Praze na Žofíně. Od té doby jsme spolu, máme dvě děti, s tím, že náš syn se jmenuje Edward Kožušník del Castillo, protože vždycky v tom španělském prostředí se přijímá jméno otce, uh-huh, a matky. A Edward IV., já musím pokračovat v té tradici, protože můj tatínek byl Edward, můj dědeček byl Edward, takže náš syn z paní je Edward, tak se narodil v Madridu a potom po více jako roku se nám narodila dcera Patricia Praze, ta se zase jmenuje po španělské babičce. Aha. Říkáš, že rok 97 svatba a zároveň teda nástup, jak jsi říkal už, na ministerstvo průmyslu a obchodu, tak asi turbulentní doba. Jsou to vlastně začátky v politice pro tebe a jak se to vyvíjelo dál? Myslím si, že to nejsou začátky v politice. Poprvé jsem se dotknul vlastně toho, řekněme, politického prostředí tehdy, velmi mladí úředníci, jako tehdy já jsem byl mladý úředník, bojovali trošičku s tím starým úřednickým systémem a byla to transformace. V České republice se hodně připomíná devadesátky z pohledu ekonomické transformace, ale ona probíhala celospolečenská transformace. To znamená, v těch 90. letech já jsem zažíval tu transformaci v rámci státní centrální správy. Já jsem seděl v organizaci, která se jmenovala Centrum vnějších ekonomických vztahů, která seděla přímo v budově Ministerstva průmyslu a obchodu. A tehdy jsme byli, myslím, ve čtyřech mladých úřednicích, tehdy ambiciozních, jsme bojovali s těmi starými strukturami. A tehdy jsme přišli s projektem, který v podstatě dodnes v těch veřejných službách funguje a zakládali jsme společně organizaci, která se dneska v podstatě jmenuje Czech Trade a pomáhá českým firmám, co se týče jejich exportních aktivit v zahraničí. Informace je taková, že tehdy opravdu to byla organizace, která měla, jestli si dobře vzpomínám, necelých 30 lidí, byla spíš vědeckého charakteru. Dneska je to organizace, která má více jak 50 kanceláří po celém světě a prodává dobré jméno České republiky, dobré jméno českého průmyslu a snaží se značku Česko prodávat právě v té ekonomické oblasti. Uh-huh. Ještě se zeptám na Edu mimo politiku.
Já jsem trošku předběhl, to se omlouvám. A předběhl jsi. Vyloženě jsem mě to nabádalo 97, tak jsem nemohl, jo. Takže já ještě jenom taková jako drobnost. Mě teda zaujalo... Hele, pánové, na všechno, co budete chtít se zeptat a na všechno, co já budu chtít odpovědět. Že jsi nositelem řádu španělského krále za civilní zásluhy. Jak jsi k tomu dostal? Já použiju toho slovo zásluha. Já si myslím, že největší zásluha je právě v mé paní. Protože vedle domova České republiky je pro mě druhým domovem v podstatě Španělsko ve všech směrech a díky ní vlastně vždycky se dostáváte do toho prostředí v zahraničí přes osoby a tím, že jsem se stal součástí rodiny ve Španělsku, tak od té doby v podstatě sledují to, co se ve Španělsku děje, jak z pohledu celospolečenského, z pohledu ekonomického, ale i z pohledu politického. Myslím si, že jestli dobře znám politiku v rámci Evropy, tak bych mohl říct, že je to především Česká republika, je to Španělsko a je to potom ještě Polsko. A je to vlastně strašně jednoduché. V dobách 2009 a 14, to jsem byl tím zvoleným europoslancem, tak tehdy jsme byli z té české delegace dva jediní europoslanci, kteří uměli španělsky. A v Evropském parlamentu to funguje tak, že španělští europoslanci z různých politických skupin, tedy od levice do pravice spolu, spíš soupeří, abych to řekl slušně, ale v momentě, kdy vy jste z jiné země, tak nejste jejich soupeř. Ta my dva, a v tomto případě zdravím už dnes na dovolené zasloužené penzionovaného Richarda Falbra, což byl svého času, se nazýval táta lidu, byl to šéf odborářů, který byl zvolen za tu druhou stranu, tedy byl sociální demokrat a byli jsme spolu 5 let v Evropském parlamentu, ale on měl podobný příběh jako já, protože jeho maminka byla Španělka. A tehdy vlastně jsme se pro ty Španěle z těch různých politických skupin vlastně stali partnerem z té střední a východní Evropy a když jsme mohli, tak jsme pomáhali jim v rámci třeba Latinské Ameriky a když jsme potřebovali, tak jsme je žádali o pomoc. Takže takhle to fungovalo. A ve stejný rok v podstatě jsme obdrželi právě tuto cenu, které si opravdu vážím. Mm-hmm. A pak ještě mám další zajímavost, kterou si chci s tebou ověřit, zda je to pravda. Když jsi na to narazil, vlastně i se to tady toho týkalo, tvoje první kandidatura nebo kandidatura do Evropského parlamentu. Ty jsi... dojel na kole z Prahy do Štrasburku. Je to pravda? A ještě můžu doplňující otázku, mě zajímá, protože vím, že pravda to je, my jsme se o tom bavili. Tak jestli to byl záměr, aby ses dostal do médií a tím jako dostal nějakou mediální pozornost? Je to pravda, nicméně ono vždycky se to potom zhustí a ten čas už v podstatě tu věc odválí. A možná dvě poznámky. První je, nebyla to volební kampaň, proto bylo to plnění volebního slibu. A tehdejší psaná média měly podstatně výraznější vliv a já někdy měsíc před samotnými volbami úplně shodou okolností a náhod jsem přijel na rozhovor jestli si dobře vzpomínám, tehdy šéfredaktorem Williamem Buchertem a přijel jsem na kole, protože jsem spěchal a on první otázku mimo rozhovor mi dal, říká, tak to už do toho Evropského parlamentu na tom kole dojedete. Já jsem byl tehdy na té kandidátce vlastně jeden z nejmladších. A já v té době, od té doby si na ty sliby dávám pozor, tak jsem řekl, jasně, když mě lidi zvolí, tak do toho Štrasburku na to první zasedání pojedu na kole. A zapomněl jsem na to. Zapomněl jsem na to, protože má šance na zvolení tehdy nebyla veliká. Nakonec jsem díky voličům, především díky mladým voličům, byl zvolen. A v podstatě v tu neděli, kdy se vyhlasovaly ty výsledky, nebo v pondělí, nejsem si jistý, kdy to bylo, tak mi právě volá zmíněný novinář William Buchert a říká, no víte, co musíte udělat? Tak jsem pochopil, že si musím začít zhánět kolo. Takže ty jsi na něm nejezdil tak často. Já jsem sportovec celoživotní, ale v podstatě kolo vždycky jsem používal a použijem jako dopravní prostředek. To znamená, a tam vzniká vždycky ta mediální zkratka. Od té doby jsem v Bruselu ten cyklista, co dojel do Štrasburku na kole. Což v podstatě není moc pravda, protože to stejné kolo, které jsem si těsně předtím, než jsem vyrazil, sehnal, tak mi potom potažmo v Bruselu ukradli.
A od té doby znovu používám kolo spíš jenom jako dopravní prostředek, ne jako ten sportovní, jako hodně běhám, ale vždycky ten mediální obraz je jako trošičku jiný. Takže poučení z toho. Z pohledu politika je důležité dávat pozor to, co slibuje. Na druhou stranu, když už to slíbí, tak je potřeba to splnit. A jak dlouho jste tam jel, jenom? To byla krásná cesta. Mě tehdy na start přijel pozdravit František Šesták, což byl 68-letý cyklistický cestovatel, který vlastně v 90. letech tím, že mohl začít cestovat a neměl na to zdroje, tak začal různě jezdit po Evropě, jel svatojakubskou cestu na kole, jel Route 66, to si udělal ke svým 66. narozeninám. A dočetl se o mě v novinách a přijel na start a říká, já vás doprovodím. To je super. Takže jsme jeli dva cyklisti, jeden ten zkušený cestovatel, jeden ten absolutně neskušený a vlastně byla to krásná cesta, povídací. Evropa je krásný kontinent, v tomto smyslu, jako jsme si to opravdu užili. Není to daleko, tehdy to bylo něco přes 850 kilometrů, ujeli jsme to za 10 dnů. Poslední, Eda, mimo politiku, než se vrhneme teda na tu politiku pořádnou, tak ty vlastně vedeš, nebo jsi zakladatel projektu Prostě běž. Když jsi sem... Ano. Je potřeba tady jako udělat merchandise. Neplacená spolupráce. Proto tady Michal furt předbíhal. A ty nejsme teď na to vlítli, tak si tady říkal, že to je platforma pro, jak jsi to říkal, ženy středního a pozdějšího věku. Tak já bych jenom... Já bych jenom teda rád řekl, že díky tvé platformě já jsem se naučil běhat a to jsem ho použil, koukal jenom na YouTubeová videa a to shodou náhod teda bydlím asi 10, možná 5 minut pěšky od tvého tréninkového centra ve Stromovce, jestli to teda stále je tak. Znovu opět to je zajímavé, jak jako ty sociální média fungují. Za A nejsem trenérem, za B nemáme tréninkové centrum, platí to heslo Prostě běž. Je to spíš komunitní záležitost, která vznikla díky tréninkovému plánu, který se jmenuje velmi jednoduše a všichni ho můžete vyzkoušet. Rozběhni se schůze za 28 dnů, pouhých 28 dnů a změníš tvůj život. Jinak my běžci si tykáme, takže proto si dovolím přímo do té kamery tykat. To tehdy vzniklo na základě toho, že já sám jsem v té, řekněme, krizi takového toho středního věku, kdy to tělo se mění, člověk by měl změnit stravovací návyky, u někoho je to ve 40, u někoho je to v 45, u někoho je to v 50, trošku jinak se to chová u žen, jinak u mužů. Tak tehdy já jsem měl taky něco přes 108 kilo, a měl jsem problémy víc chody, takže jsem začal postupně běhat, protože jsem z té sportovní rodiny, takže jsem se během půl roku vyběhal. Ale při té příležitosti jsem napsal náš bestseller. Náš bestseller je 1A4. A to je právě ten plán na rozběhní se schůze za 28 dnů. 5 minut svižné chůze, minuta pomalého běhu, opakuj 3x. To je celý. To je první trénink. A když se nad tím člověk vlastně zamyslí, tak to v podstatě zvládne každý. A princip toho aktivního pohybu a rozběhávání se u těch začátečníků je ten, že člověk opravdu musí zajít postupně a pomalu. Jo, největší chybou těch začátečníků je to, že se chtějí rozběhnout co nejrychleji, chtějí běžet co nejdál. Po prvním dnu se zruší a druhý den řeknou, hele, já na to nejsem. Já to můžu potvrdit, já jsem ten typ běžce, který běží jednou za půl roku a běží půl maraton rovnou a pak další půl rok neběhá, jo, takže není to optimální. No a tady je potřeba rozlišovat to, že já vždycky říkám, každý jsme jiný, jak co se týče fyzických dispozic, tak hlavně co se týče věku, je něco jiného, když člověk běhá ve 20, ve 30, ve 40, v 50. A tehdy úplně náhodou díky tomu vlastně programu, který se před 10 lety rozesílal mailem, to byl v podstatě mailingový kurz. Ti lidi, když se svým způsobem, ano, v té dnešní terminologii to tak bylo, ale to tehdy se tomu ještě nemalo, bylo to prostě mail. A ty lidi dostávali každý den instrukce, co mají dělat ten následující den. A tehdy vlastně frčel hodně Facebook, což už taky 10 let zpátky. Ten jde teď mimochodem jako dolů z pohledu i týdlenství aktivity.
A ty lidi vlastně se sdružovali a sdíleli ty svoje zážitky z těch prvních bolístek, z těch prvních běhů a vlastně tím postupně tak nějak jako vznikla ta komunita. A vlastně pro mě bylo strašně pozitivní, protože já jsem přišel z toho politického prostředí, těch sociálních médií, kde bylo hodně těch hejtrů, hodně těch jako negativních jako emocí. A když to v tom běhání mě oslovilo to hlavně, že to bylo pozitivní, že však vlastně všichni ti lidi se pozbuzovali, takže to mě zaujalo a vlastně a poskytoval jsem v uvozovkách ten servis těm, ty rady těm nováčkům. Ale postupně tu štafetu převzali už ti zkušení, to znamená dneska to je konsolidováno v tom, že děláme 3 kurzy zadarmo ročně, v září, leden, duben. A ty lidi, když se do něj přihlásí, tak v podstatě já už nejsem schopen kapacitně poskytovat ty rady, protože pro vaši představu, teď v září je přihlášeno přes 4 000 účastníků, velká část, 80-85% je Česká republika, ten zbytek je potom z logiky věci Slovensko. A dokončuje to, a zase máme za sebou těch kurzů skoro 30, za těch jako více jak 10 let, tak vím dneska statisticky, že do toho konce doběhne nějakých 20%. To znamená, z těch 4 000 lidí se vygeneruje v tom dobrým slova smyslu nějakých 800-900 běžců, kteří s náma v rámci té komunity Prostě běž zůstávají potom v průměru zase, já mám rád statistiku, v průměru zůstávají zase potom jako 2 roky. A to je vlastně základ té komunity, která se vlastně nějakým způsobem jako obnovuje, oživuje. Takže prošlo těmi kurzy, zaregistrováno bylo něco přes 50 000 lidí za těch jako 10 let. Cool. Proč teď Eda se rozhodl běžet na hejtmana Libereckého kraje? Tak já asi, a to je strašně zajímavé, já žiju ty 2 životy. Já žiju jeden ten jako profesní, pracovní a politický. Já jsem politikem, já se za to nestydím, naopak si myslím, že je potřeba, aby společnost měla politiky, kteří jsou ochotní v podstatě sloužit. A v tomto smyslu je podobný ten druhý život, protože na tom běhání člověka, aspoň z mého pohledu, uspokuje to, že vidíte ten progres. A vlastně vidíte, když ty lidi opravdu se z ničeho rozeběhnou, tak opravdu změní své životní návyky, posouvají se a vlastně komentují během měsíce, 2, ale jako mně se to podařilo, je to super, jako zlepšilo se mi spaní, cítím se dobře. Tam je vidět ten rychlý efekt. Takže to je možná, já to mám jako takovou náhražku toho, protože v politice, ale je úplně jedno, jestli je to ta politika komunální, regionální, státní nebo evropská, tak ten efekt je vidět hodně později. A někdy si ani ti příjemci těch benefitů té pozitivní politiky neuvědomí to, kdo zatím stál. Mm-hmm. Já kdybych chtěl prodávat, a v tomto smyslu se klaním všem současným europoslancům, držím všem palce, protože ten časový faktor je tam vlastně nejproblematičtější. V momentě, kdy cokoliv prosadíte na úrovni Evropského parlamentu, potažmo komise, zdravím Filipa Turka, tak se vám to projeví do reálného života za 5, 6 a více roků. To znamená, je opravdu iluze ty věci si myslet, že je změníte ze dne na den. Já možná ještě posunu malinko zpátky, takže říkáš, sloužím lidem, nebo je to služba lidem. To je ta hlavní motivace, proč jsi vstoupil do politiky? Myslím si, že to vyplynulo. Já, když si dovolím teď jako na vás, jako myslím si, že u vás to vyplynulo taky z jiných důvodů, ale ta vaše motivace byla jiná. Já jsem z generace, která vlastně byla vychovávána v prostředí, které říkala, do politiky se nepleť. Jo, protože já jsem v roce 89 měl 18-19 roků. Pohyboval jsem se vlastně ve sportovním prostředí. Mí rodiče taktéž nebyli angažováni ani tak, ani onak. A vlastně politika byla něco, jako, ale o tom se jako vlastně jako nebavíme, jako dávej si pozor, co říkáš ve škole a tak dále. A tak dále. A když vlastně v té výchově, ta výchova si myslím, že je strašně důležitá, tak vlastně a priori mě ta politika svým způsobem v těch 90. letech nezajímala, ale dotknul jsem se i právě v rámci toho prosazování toho projektu na úrovni vlastně Ministerstva průmyslu a obchodu, toho projektu Czech Trade, kdy člověk pochopil, že v momentě, kdy chcete cokoliv někam posunout, změnit, tak potřebujete moc. Moc. A teď ta moc není špatný slovo, potřebuje moc tu věc měnit. A v tom našem demokratickém a ústavním systému tu moc, ta vlastně vyplývá z poslanecké sněmovny. To znamená, pokud máte těch 101
poslanců, tak máte moc ty věci měnit. Pozitivně i negativně. A to je vlastně ta politika. To znamená, když se vrátíme zpátky na tu otázku, proč mě zajímá Liberecký kraj, Liberecký region, tak je to vlastně strašně jednoduché, protože já jsem měl to štěstí v životě, protože štěstí je důležitá součást života, že jsem měl možnost vyzkoušet mnoho rolí. Myslím si, že jsem se v rámci toho fungování naučil, jak funguje společnost u nás, se všemi pozitivy, negativy. Vím, jak funguje Evropa. Vím, že Česká republika právě se zkušeností z té Evropy je úžasná země, že se nemáme za co stydět, že jsme zemí v podstatě bohatou, bez velkých sociálních problémů a že Česká republika, pokud se posune dál, tak má velkou budoucnost. A to znamená, mé rozhodnutí angažovat se v Česku souvisí i s tou pozicí na ministerstvu průmyslu a obchodu a když byla ta možnost kandidovat společně s ostatními v Libereckém kraji, tak to vnímám jako výzvu ne na jedno volební období, ale na následující 2-3 volební období, protože mám těch 53-4 roků a vlastně řeším, co těch v tom osobním životě, co bych vlastně mohl dělat, čím bych mohl přispět a v podstatě vrátit tak trošičku to, co dlužím České republice. A v tomto smyslu Liberecko je úžasná příležitost. Mm-hmm. Je to trojmezí, je to země, která má obrovskou industriální historickou paměť, dobře se tam žije i přes různý statistický komentáře, když to řeknu takhle, ale je potřeba se posunout dál a dívat se na to ne z pohledu Liberce, Jablonce, České Lípy, ale dívat se na to z pohledu vlastně jako globální konkurence a tato část České republiky, tato část Evropy si myslím, že má velkou budoucnost, pokud tam budou lidi, kteří budou tu velkou budoucnost posouvat dopředu. Uh-huh. Jak je tvůj tým nebo jaká je vaše kandidátka? Vyzvěděl bys nějaký jména z kandidátky, kdo půjde tvořit případně kraj s tebou? Liberecký kraj je specifický v tom slova smyslu, že tam je 3 volební období vlastně vládne starostové pro Liberecký kraj. V tomto smyslu zase ten Liberecký kraj je specifický. Liberec má, i s Liberce má 207 obcí. Z toho ale je tam tím hegemonem, i tím volebním hegemonem je ten Liberec město. Potom máme Jablonec, Turnov, Českou Lípu, Semily, Jilemnice a pak jsou to byly většinou malé obce, takže ty potřeby těch jednotlivých lidí v těch místech jsou trošičku jiné a proto je potřeba najít v podstatě společnou vizi. A já osobně si myslím, že dnes ten kraj tu vizi nemá a já jsem strašně moc rád, že jsme byli schopni se dohodnout na společné kandidáce s ostatními subjekty, což je TOP 09, KDU, kdy se vzájemně doplňujeme, kdy kolegové ze strany Lidové jsou přesně tím řekněme, motorem těch malých obcí právě na východě Libereckého kraje. Je tam fantastická Danila Šebestová, což je zubní lékařka, což je mimochodem problém Libereckého kraje, kde je nedostatek primární zdravotní péče, nedostatek praktických lékařů, chybí tam zubaři. A myslím si, že Danila je přesně tím člověkem, která v sobě v rámci své profese, ale i toho, řekněme, komunitního fungování v oblasti Tanvaldu je fantastickým kandidátem. Myslím si, že rozhodně má co přinést všem Liberečákům. A teď myslím jako Liberečákům Libereckého kraje. Na třetím místě naší kandidátky je Jirka Klápště, což je mimochodem šéf HKO v Českého ráje. Pro nás a myslím si, že obecně pro Českou republiku ta správná zelená politika je důležitá, protože kvalita života je jedna z důležitých podmínek té prosperity. Ano, chceme prosperovat, myslím v České republice, v Libereckém kraji, ale nutná podmínka je v podstatě ta rozumná, správná zelená politika. Myslím si, že právě Jirka Klápště tuhle polohu, ne tu extremistickou, ale tuhle praktickou politiku jako zastupuje. Mám na kandidátce vlastně společně s ostatními zkušené lidi, kteří už na tom kraji v podstatě sedí 2 volební období, kteří řeší problematiku zdravotnictví. Láďa Richter si myslím, je člověk na svém místě. Co je zajímavé na té kandidátce, tak je, že, nebo co mě zaujalo, je, že vy vlastně v top 10 máte 5 mužů, 5 žen.
Dokonce v top 12 máme 6 mužů a 6 žen, takže do 12 to máme opravdu jako na půl. Tak to je, myslím, jako zajímavá statistika, kdybych to srovnal možná se všema těma kandidátkama, nejenom ODSky nebo Spolu, ale vlastně všema, tak skoro ojedinělá, bych řekl. A zároveň tam máš i mladý lidi, což mě zaujalo. Je to něco, zase nějaké jako kalkula, nebo to vyplynulo z toho, jak jsi chtěl jako tu kandidátku skládat, aby to bylo rozmanitý? Já si myslím, oba dva ty faktory tak trošku vychází z té mé evropské zkušenosti, že v České republice se hodně mluví o tom, že co je v Bruselu špatně, co se dělá v Bruselu špatně. Já když jsem přišel do Bruselu jako mladý europoslanec, tak mě zaujaly vlastně jako dvě věci. První, a vlastně je to potržení toho, o čem se tady bavíme, první je ta, že opravdu to zastoupení žen v té politice evropské a v různých zemích je výrazně vyšší než u nás v České republice. A že to přináší do té debaty, do té diskuze o tom prosazování těch věcí opravdu jako jiný a vlastně legitimní a jako správný pohled. Že to opravdu není ten, teď mě neberte pánové za slovo, ten šovinistický přístup, jako takhle to děláme vždycky, takhle se na to díváme prostě my chlapi. Myslím si, že ten ženský pohled je opravdu, opravdu přínosný, protože ta společnost je tvořená ženami a muži. Stejně tak ten faktor vlastně toho rozdílného věku je důležitý, protože jedna věc je, když se vám k těm věcem vyjadřují opravdu jenom ti bílí padesátníci, což je samozřejmě z pohledu bílých padesátníků správný pohled, ale máme celý zbytek společnosti, který nejsou bílí padesátníci. A v tomto smyslu znovu opět jsem moc rád, že jsem byl schopen přesvědčit všechny ty tři politické strany, že jdeme tím, aby na té kandidátce opravdu byly zastoupeni v podstatě jak ženy, tak muži, tak i všechny věkové kategorie. A věřím, že právě ti mladí, kteří na té kandidátce jsou, máme na čtvrtém místě, máme Týnu Honzejkovou, která má 20 let, se kterou jsme se na to téma intenzivně bavili. A jsem rád, že ona se vlastně chce jako studentka věnovat problematice sociální, která si myslím, že i na tom Liberecku je v podstatě důležitá právě i z pohledu té mladé generace. A jaká je teda vaše vize? Mluvil jsi o Libereckém kraji jako Silicon Valley? Je to samozřejmě nadnesené, ale znovu opět. My vycházíme z toho, že ten region má industriální tradici. Už od dob Rakouska-Uherska i svým způsobem v dobách komunistických v podstatě textilní průmysl tam víceméně prosperoval, protože se hodně exportovalo v podstatě do zahraničí. Každá ta historická etapa byla schopná v podstatě transformovat ten průmysl a hlavně inovace. To slovíčko je možná inovace, kdy ty inovace vždycky přinesly jako novou přidanou hodnotu, novou prosperitu, nové peníze, vyšší platy v podstatě pro ty lidi, kteří na tom Liberecku žijí. To znamená, my chceme víc té tradice, ale chceme se dívat především do budoucnosti, protože v momentě, kdy se nebudeme inovovat, teď nemyslím jako jenom průmyslově, ale jako celospolečensky, tak budeme stagnovat. A myslím si, že Liberec má přesně tu příležitost, kdy i jako bývalé Sudety v podstatě fungují s ohledem na jiné bývalé Sudety poměrně dobře, právě díky tomu, řekněme, historickému industriálnímu odkazu. A ten chceme rozvíjet. Dneska se bavíme o věcech, jako jsou nanotechnologie, které vlastně z části dneska jsou pokračovateli toho textilního průmyslu. Určitě se chceme bavit, já nevím, jestli to tady můžu říct v tomto podcastu, určitě, ale všechno. Možná to tady řekneme veřejně jako první. Jako já úzce komunikuju s komunitou lidí, která se věnuje kryptoměnám. Nicméně my jsme přišli s termínem kryptoprůmysl, že to není jenom o těch finančních spekulacích, ale v České republice existuje velká komunita, která poskytuje servis a produkty v oblasti jak krypto. A nebojíme se toho slovíčka, vlastně kryptoprůmysl. V Liberci mimochodem letos se organizoval třetí ročník velkého setkání celorepublikového, které možná po Ostravě je druhý největší, a to je, jmenuje se to CryptoByte, kde se sešlo 600 lidí. A já jsem moc rád, že s touto komunitou se bavíme.
Dohodli jsme se na spolupráci. Rádi bychom signálně zavedli v krajské dopravě možnost placení kryptoměnami a bitcoinem. Málo se to ví, ale Česká republika, nebo máme tady firmu původně nadšenců do krypta, nevím, jestli můžeme říct, Satoshi Lab, který vlastně vymysleli první offline peněženku, jakoby hardwareovou, která je známá po celém světě. Trezor, která je známá po celém světě. Jako. Ne, že je známá, ale je to firma, která vlastně vydělává poměrně hodně peněz, které zůstávají v České republice. Mm-hmm. To si myslím, že je důležitý. A to si myslím, že by mělo být cílem jako v podstatě industriální politiky České republiky. Jako my se musíme transformovat, ale není to o tom, co nám Brusel nebo někdo jiný nakáže. Jako je to o tom, že musíme začít sami se sebou. Jasně. A v tomto smyslu ten Liberec vnímám jako obrovskou příležitost pro celou Českou republiku. Krátká, rychlá otázka. Držíš Bitcoin nějaký? No, kdybych držel Bitcoin jako aspoň jeden, tak bych byl jako nadšený, spokojený a rád, ale mám peněženku a mám tam ty satoši nějaký, samozřejmě to mám. Skvěle. Jsem schopen zaplatit. Kafe. Musím říct, že jsem se hodně posunul a v tomto smyslu jak mi pomohla i ta funkce na úrovni náměstka ministra průmyslu a obchodu, protože myslím si, že se všichni musíme posouvat, takže já jako ten zkušený, a teď to beru tak jako, nemám rád slovíčko starý. Jo, to znamená, já určitě v rámci naší běžecké komunity, já vždycky říkám všem těm zkušeným běžcům, že jsou zkušenější, jo? Nejsou ani staří a to prostě není. Jako všichni, bavíme se o zkušenosti, ale i ti zkušení se musí učit nové věci, protože ta společnost se vyvíjí, takže já jsem rád, že i sám za sebe jsem udělal i díky vlastně jako mladým velký posun v oblasti sebevzdělávání právě v oblasti toho krypta, protože je tady velké množství neznalosti. Samozřejmě jako každý nový obor má svá rizika, ale myslím si, že když to člověk pochopí a začne to používat pozitivně, tak to má jenom benefity. Mm-hmm. Bavili jsme se o nějaké vizi pro Liberecký kraj, bavili jsme se o inovacích, tak to bude asi část té vize. Co ještě je součástí té vize? Obecně krajská samospráva v České republice je specifická v tom, že podle mého názoru těch krajů je moc, to je úplně jako na úvod, a zároveň ty kraje mají přesně definovaný, co mají dělat. To znamená, je to otázka v podstatě starost o infrastrukturu té místní dopravy, to jsou vlastně dvojkový, trojkový cesty, dvojkový s tím, že je to otázka zdravotnictví, je to částečně otázka některých vybraných zdravotních služeb a otázka v podstatě školství. To je podmínka nutná. A myslím si, že většina krajů v tomto smyslu pracuje velmi dobře. Když si člověk udělá analýzu v rámci České republiky, tak v podstatě naplňuje to, co jim zákon dává. Nicméně je tam opravdu ten rozvojový potenciál, které ne všechny kraje používají. A to si myslím, že to je to, na co by se měla zaměřit ta nová reprezentace v Libereckém kraji. To znamená pracovat na těch věcech, které dneska v podstatě ten kraj má zajišťovat, ale zároveň se podívat opravdu za ten horizont toho jednoho volebního období. Investovat především jako energii a tu politickou inovaci, já bych to řekl takhle. My jsme ještě poslední dotaz. Jaký jsou největší, nebo ne, nechci říct problémy, ani problematická místa, nebo spíš bolavá místa Libereckého kraje? Někdo by mohl říct, že je to dopravní infrastruktura. Nicméně my jsme si dělali analýzu a k překvapením já sám jsem zjistil, že většina lidí v Libereckém kraji, a teď se omlouvám všem z frýdlanského výběžku a z těch lokalit, které jsou vzdálenější a komplikovanější, tak víceméně tím, že tam je blízká dostupnost v podstatě do toho centra, do Prahy, tak většina lidí podle těch analýz jsou spokojeni. Nicméně v momentě, kdybychom opravdu měli rychlodráhu do Liberce, v momentě, kdybychom opravdu měli lépe propojenou jako Českou Lípu a měli propojenou jako Jilemnici, tak se dostáváme opravdu do jiné úrovně. A to je znovu opět v podstatě úloha toho pro to nové zastupitelstvo a není to úloha jenom jednoho volebního období, ale je to spíš otázka následujících jako 10 let. Jo, ale znovu opět je to nutná podmínka, na které si myslím se zhodnou budoucí zastupitelé, ať budou v pozici nebo v opozici. Jasně. Je něco, co bys chtěl říct na závěr pro naše diváky? Pro své voliče. Já bych to ani možná neříkal. Jako krajské volby
se často říká, že jsou volby druhého řádu. Není to pravda, protože jsou to věci, kdy reálně můžete se svým zastupitelem ovlivnit věci ve vašem okolí přímo v rámci toho kraje, ale i nepřímo, protože samozřejmě ti zastupitelé jsou provázáni s politickou reprezentací v rámci České republiky, ale i Evropy. To znamená, běžte volit, protože je to vaše rozhodnutí, kdo posune ten váš kraj, to vaše místo dopředu, anebo ho nechá stát na místě. Super. Edo, my ti moc děkujeme za návštěvu. Děkujeme. Super, hele, díky. Akorát, pánové, já jsem vám nepředal, já jsem tady měl na závěr dárečky, 112 běžeckých typů pro úplné běžecké začátečníky, ale nicméně je tam to, co jste všechno chtěli vidět o zdraví, stravě a běhání. Mám tady dva kusy, takže tady dva moderátoři předávám. Super, díky moc. Moc děkujem. Tuhle reklamu teda za paywall nedáme. A linku bezpečí snad taky volat nebudeme. Wow. Díky moc. Moc děkujem. Ještě jednou. A my vám děkujeme, že jste doposlouchali až sem a budeme se těšit určitě u příštího krajského speciálu. A jednu věc, co bych tam možná dostřihnul, pokud to stihneme vydat v neděli, jak jste došli k tomu, že Petr Fiala jde v pondělí na Ještěd? Teď to jako nahráváme, nebo si to řekneme? No, nahráváme. To musíme dát tohle. Neexistuje malých a velkých krajů. Nicméně, když máte volební kampaň, která je velmi krátká díky tomu termínu, volby jsou 20. a 21. září, znovu opět běžme volit, tak většinou ty menší kraje typu Karlovarský a Liberecký v té organizaci celostátní kampaně i toho celostátního lídra Petra Fialy, Mariana Jurečky a Markéty Adamové Pekarové vždycky v podstatě jako jsme jako spíš na začátku. Na začátku, to znamená, ty střední Čechy jsou potom jako vždycky ve čtvrtek, v pátek před těma volbama, protože je to ten největší kraj. Takže my jsme dostali termín a jsem za to moc rád, 26.8., což ale když se nad tím člověk zamyslí dělat takový klasický meeting s gulášem, buřty na náměstí, jako nic moc ničemu není, protože je to ještě stále prázdninový čas. Takže my jsme to měli v Liberci v podstatě velmi jednoduché, protože my máme symbol kraje je Ještěd, takže jsme říkali, pojďme si vyšlápnout v podstatě na Ještěd jako závěr těch letních prázdnin a pojďme překonat tu překážku a vlastně podpořit kandidáty do zastupitelstva. Interně kolegové mi říkali, no ale Petr Fiala, jako to já teda nevím, jako, jestli s tím jako bude souhlasit. Říkám, hele, nechte mě to zkusit, takže jsem zatelefonoval, naopak mě překvapila reakce Petra Fiala, byla pozitivní. Otázka byla, on se ptal na tu vzdálenost, tak to jsem řekl pravdě, že to je v podstatě opravdu jenom 3 kilometry. Úplně jsem neřekl, že je to převýšení 500 metrů, takže uvidíme. Já jsem chtěl říct, že jsem to šel v listopadu a výživný 3 kilometry, no. Jelikož jsi měl bonusový dotaz, tak já mám taky. Úplně fotbalové srdce mi teďkon zaplakalo, že jsem na to zapomněl. Co říkáš na vstup Ondry Kani do Slovanu Liberec a jestli vůbec pozoruješ, jestli jsi fotbalový fanoušek, ale je to nějaká jako značka, co s tím městem Libercem souvisí? Já jsem, a ono to je i slyšet v tom podcastu, jako já vždycky říkám, já jsem z Liberca. No, já jsem původem Hanák, ale jak jste pochopili v rámci toho podcastu, jako já jsem doma všude, ale jsem strašně moc rád, že od roku 2008 už jsem opravdu doma jako v Liberci, protože Liberec je opravdu krásné město. Tam já jsem trošku rozkročen, protože nikdy přesně nevím, jestli si mám vzít ten zelený jablonecký dres, anebo ten modro-bílý liberecký. A takže jsem byl teď na Slovanu, který hrál ze Slavií. Tam jsem přímo jako na tom zápase byl a musím si říct, že tu energii, kterou Ondřej, nový majitel, jako přináší, jako, je tam vidět. Je tam vidět, držím tomu palce, myslím si, že je to vlastně to stejné, jako co chceme dělat my v politice. Ono jako nejde žít z toho, co bylo v minulosti, je potřeba se dívat dopředu. Ten fotbal se posunul dopředu, včetně majitelů, včetně funkcionářské struktury, samozřejmě hráčů. To znamená, myslím si, že to je
super a že zrovna v Liberci v podstatě tahle změna probíhá a je viditelná. Je viditelná. Stejně tak jsem byl na Spartě, když hrála v Jablonci a tam já to miluju, protože tam, když sedíte na té tribuně, na té hlavní, tak vlastně máte výhled na ten ještět, jo, což je unikátní a teď se to hrálo zrovna v 8 hodin ve 20.00 a to vlastně byl ten červánkový západ s tím horizontem toho ještědu a je to vlastně jako pěkný. A navíc jako Jablonec jako v jedné fázi jako vypadal, jako, že by mohl udělat jako dobrý výsledek, ale to štěstíčko. Tak jako v tom fotbale to je specifický slovíčko, štěstíčko vždycky je potřeba mít na své straně. Je to tak. Ještě jednou díky. Díky moc za bonusový dotaz. Já děkuji. U nejdražšího balíčku za 150 euro je speciální box s polštářkem a peřinkou. Zlodějský, nebojíš mě urážit. Odejděte od těch svých konspirací. Hody, doprovody.